Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího vydání Kobeřických minut, které budou věnovány letošnímu Dni obce. Nedílnou součástí oslav Dne obce je tradiční fotbalový turnaj o pohár starosty obce, kterého se letos zúčastnilo 5 pouličních týmů. Již od ranních hodin vytrvale pršelo, proto bylo nutné odložit turnaj o celou hodinu. V 10 hodin zahájil slavnostním výkopem tento přátelský zápas starosta obce inženýr Lukáš Kubný. Popřál všem příjemnou hru, kterou si měli hráči užít především bez úrazů. Tentokrát se jeho slova naplnila a nikdo z hráčů nebyl zraněn. 5 týmů z Kobeřic navzájem odehrálo 4 zápasy, z nichž nakonec zvítězil tým Ulic Boys. Tak já vás tady vítám na 11. ročníku turnaje o pohár starosty obce Kobeřic. A hnedka bych teda předal slovo panu starostovi, ať vás tady uvítá. Pánové, já vás zdravím, vítám vás. Vy máte letos 11. ročník, my slavíme letos takové kulatý, den obce 10. 10. ročník, dne obce. Máme takové počasí, jaké máme. Pořád to ukazuje, že má přestat, zatím nepřestává. Já doufám a věřím, že to přestane, že si dobře zahrajete. Hlavně opatrně na tom terénu, ať se vám nic nestane a užijte si dnešní den. Zasazení památného stromu v centrálním parku Kobeřice se uskutečnilo v sobotu 8. září v rámci Dne obce. Ani v 10. ročníku oslav nesmělo chybět tradiční sázení památného stromu za účasti starosty obce a členů rady. Letos se zasadil dub, který je odpradávna považován za posvátný strom. Je symbolem síly, moudrosti, mohutnosti a dlouhověkosti. Uvádí se, že také mnoho svatých mužů využívalo pohostinnosti dubu ke své meditaci. Mladý dub byl umístěn do prostoru parku poblíž nově otevřeného mostku směrem na ulici Topolovou, kde byl společnými silami zasazen do půdy. Na závěr proběhl slavnostní přípitek s přáním příznivých podmínek pro růst tohoto mladého dubu. Oslavy Dne obce jsou oblíbenou akcí, které se zúčastnili malí i velcí občané z Kobeřic a okolí. Hlavní program probíhal na prostranství za autobusovým nádražím. O 14 hodin probíhaly soutěže pro děti u klubovny Slezského svazu invalidů, souběžně probíhaly také soutěže pro děti v centrálním parku. Ty si připravili učitelé základní školy se svými staršími žáky. Na děti čekali jednotlivé stanoviště s úkoly. Za jejich splnění děti dostávali razítka. Soutěžilo se například v házení kruhem na cíl, v přetahování nebo chůzi po lanu. Po splnění všech úkolů obdrželi všichni soutěžící malý dárek. V 17 hodin začal hudební program, který zahájila dechová kapela Kobeřanka se svým repertoárem. Zazněly také klasické lidové písně z Kobeřic. V podvečerních hodinách všechny přivítal starosta obce inženýr Lukáš Kubný spolu s vujtem z Polských Kobeřic Richardem Pacholíkem. Polská delegace sebou přivezla malý dárek, kterým byl dort. Ten byl ihned rozkrojen a kdo měl zájem, mohl přijít ochutnat. Po celé odpoledne bylo připravené bohaté občerstvení, o které se postarali členové místních spolků a organizací. Ve stáncích se nabízelo pivo, opekané maso, stejky nebo u dětí oblíbený párek v rohlíku. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Vítám vás všechny na Dnu obce Kobeřice. Dovolte mi, abych vám popřál příjemnou zábavu během dnešního dne. Mnoho dobrých prožitků a nejenom těch hudebních. Dětem přeji, aby si tady hezky zahráli, dneska mohou všechny. A rád bych tady mezi námi přivítal taky zástupce nebo vujta kminy Kobeřice, naší partnerské obce v Polsku, kteří k nám dneska přijeli z 200 km vzdálených Kobeřic. Chtěl jsem říct u Vroclavy, ale ona spíš ta Vroclavě u těch Kobeřic. Takže vítám delegaci z Polských Kobeřic a předávám slovo vujtovi Richardu Pacholíkovi. Dzień dobry państwu, bardzo gorąco was serdecznie witam w Kobeżycach, czeskich i polskich. Jesteśmy o tej samej nazwie Kobeżyce i Kobeżyce. Jesteśmy po raz kolejny u was
w gościnie na waszych dniach. Niedawno delegacja wasza była u nas na naszych dożynkach gminnych. Dzisiaj mamy przyjemność u was gościć i być goszczeni przez was. Moi drodzy, przyjeżdżamy też z naszym zespołem, który dzisiaj dla was zagra, ale mamy też dla was specjalny prezent, przywieziony z Kobierzyc tort. Bardzo proszę, będziemy za chwilę ten tort dzielić. Zapraszamy tutaj do tego pierwszego stołu. Tort z Kobierzyc dla Kobierzyc. Bardzo gorąco wam jeszcze za zaproszenie. Życzę udanej zabawy, pewnie do samego rana. Wszystkiego dobrego. Bądź tańcyneczku, oj galaneczku, ja ci nieco powiem. Co się odcieram, cieraz wecieram, już z tego nie chodzim. Ty z mnie oku oklama. Gdyż syn na zaradce i nuba, ty aby z wecier na okieneczko nigdy już nie czekał. Brać mi janem, bo na to okienko jako gdy zaciuka. O swojej lasce, bo ja galanko nowi duka skida. Ja chcem na zaradce wecier stał. Nie chciał, aby se tam z niekim a z tobą w sercu se mnie na tebe czekał. Doprovodnými akcemi Dne obce byla výstava obrazů v obřadní síni obecního úřadu a výstava retrohraček v klubovně Slezského svazu invalidů. Obě výstavy probíhaly souběžně po celý víkend až do večerních hodin a v pondělí pak ještě v dopoledních hodinách. První byla výstava obrazů pod patronací domácí asistence Kobeřice. Obrazy vystavovala paní Helena Kočí, která byla po celou dobu výstavy přítomna a ochotně odpovídala na zvídavé dotazy přítomných, kteří byli velmi mile překvapeni talentem a uměleckými sklony vystavovatelky. Návštěvníci mohli obdivovat různé techniky malby, kterým vévodila takzvaná staromistrovská malba. Autorka prozradila, co ji vedlo k malbě i k jednotlivým tématům. Vystavené exponáty měly velký úspěch, o čemž svědčí kladné reakce návštěvníků. Na druhé výstavě retrohraček připravené členy Slezského svazu invalidů byly k vidění zajímavé dobové exponáty převážně z 20. století. Ty zaujaly nejmenší i starší děti, které s úžasem hleděly na hračky a knihy svých rodičů či prarodičů. K vidění byly především panenky, kočárky, první plastové hračky i tolik oblíbená C-čka z 80. let. Některé z nich si poprvé prohlédly promítačku z diapozitivy pohádek, která byla v domácnostech opravdu vzácností. Vystavené exponáty pořídili členky klubu nejen z vlastních zásob, ale mnohé z nich jim ochotně zapůjčili oslovení spoluobčané. Obě výstavy navštívili v pondělí žáci základní i mateřské školy Kobeřice.
Dne 8.9. oslavila svých krásných 80 let paní Rut Štilcová z ulice Stiborské. Po blahopřáním přišli zástupci obecního úřadu. A to je z dnešního vydání Kobeřických minut vše a já vám za celý kolektiv, který pro vás tento pořad připravuje, děkuji za pozornost.